Cože? Na to blikat? Teďka ne, já se potřebuju nutně podívat na dokument o Yellowstoneském národním parku. Perfectly dressed for the weather. Ale já se o to tady nejdřív musím postarat, aby to nechcíplo. Miloši, můžeš? Za chvilku. Miloši! No? Jsme mysleli, jak natočíme toho Blakea? Ale nemůžeme to ještě chvilku odložit, já bych potřeboval něco dodělat teďka. Já se ještě chvilku projedu a hnedka se vrátím. Miloši, tak můžem už. Jirka mě poprosil, abych mu vybral nějaký CDčko do auta. Miloši! No já tady tak flousím. Miloši, já natočím toho Blakea. Nech mě vejít.